Tak, příjemný dobrý večer, pokoj Boží všetkým prajem. Ďakujem, že, jste, že pozeráte těto, těto programy. Hodlám v nich pokračovat raz do týždňa, pravděpodobně v tento čas středu, po zhromaždění, takže, takže jsem rád, že to sledujete a prosím vás pro všetkých tých, kteří jste náhodou nějak zabrusili na toto video, tak vás chcem pozbudit, abyste chvíli vydrželi, lebo urobím některé oznamy, některé, eh, některé organizačné věci, nějakou propagaci a potom téma dnešného dne je mimoriadně zaujímavá, aspoň si myslím teda, lebo budeme hovořit o šelmách, rohoch, hlavách, E, tak, aby to bylo každému zrozumitelné, ale k tomu se ještě dostaneme. Hej. Takže jako první věc bych chtěl oznámit pro Bánskou výstříců e, program, lebo víte, že program se stále mení, a i trochu se změnilo to, co jsem navrhl v nedělu, lebo zdá se, že Mládež měla celkem dobrý úspěch. Chceme, chceme, jí dát šanci, chceme jí dát priestor, takže bude mládež v nedělu o 17. Takže program na následné období je pjatok, pardon, pondělok večer budou modlitby, v útorok ráno jsou modlitby, všetkých pozýváme, v středu je klasické zhromaždění, Potom, aby jsme, aby jsme trochu zriedili nedělné zhromaždění, tak necháme v pjatok dočasně necháme bo službu rodin s dětma. A potom je v nedělu o 10. a o 17. hodině je mládež. Takže tolko, je, tolko odkaz pro Bánsku Bystricu. Rád bych som zpropagoval knížky. Akcia 10. Akcia 10 je za 10 euro je tato skvělá kniha. Nelenže je skvělá svým zpracováním, lebo je v tvrdé väzbe i s tím prebalom, ale prosím vás, já bych úplně jasně chtěl, abyste, abyste si přečítali tuto knihu lebo i obsah je vynikající a vynikající je autor, který ho napísal. Hej. Já vám teraz povím, co jsem opakoval v posledních dobách skoro na každém zhromaždění. Naučte se jednu věc, prosím vás. Nesnažte se být premudrelí a na všechno přijít sami. Hej. Lebo urobíš si svůj názor z určitých, z určitých pramenů, a podle toho, co čítáš, nezáleží na tom, či čítáš aj po francouzsku, po anglicky, prostě jsou určité a uh, anebo někdo, někdo se dá na konšpirační weby, uh, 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 a někdo má známých, a podle toho si urobíš uh, obrázek o světě. Urobíš uh, si obrázek o tom, co probíhá, o koronavíruse a tak dále. Já na to mám celkom jiný uh, uh, pohled. Já si myslím, že se tím nemusím já osobně hlubko zaoberat, ale dôverujem, dôverujem, že Boh má kanály, má lidi, kteří to vědí zhodnotit. A, a, a víte, větě, že například asi dva měsíce dozadu, a i v našem tisku bylo, ako radný musel zavřít zhromaždění, že šerif, šerif ho nějak donutil zavře zhromaždění. Nakonec se ukázalo, že, že šerif nebyl v práve a pokud vím, tak to zhromaždění funguje. A já jsem se k tomu nevyjadroval, lebo ako si chceš z, z, z našich, ako si chcete zo světských článků nebo z necharizmatických zdrojů e, dozvědět nějaké pravdivé informace. Takže mě zajímá, co o tom, e, o tom povedali bratia kterých si vážím, které, kterých knihy vydáváme. A já jsem přesvědčený, že títo lidi, jako je radný, anebo Kenneth Copeland, který se za něho postavil, jsou dobrý lidi. Jejich cíl je zrozumitelný. Jejich cíl je kázat evangelium, nech lidi se obrátí, čítají Bibliu, Bůh k ním hovorí, jsou pomazaní, mají významných službu. Při jejich zhromažděních se dějí zázraky, jsou uzdravenia. A teraz například bylo jedno uzdravení v, v Ostrave. je to, co jsem čítal minule, že žena byla uzdravená a zmizlo sedem nádorů e, rakoviny, ale další rakovina uzdravená. Takže e, věci se dějí, díky Bohu. A já jsem si počkal na vyjadrení. A keď jsem viděl, že Bratia se postavili za radnýho, tak pro mě je věc úplně jasná a je prosím vás na, na vás, je na těbe, na kterou stranu si chceš postavit. Já se, já se stra, stavím na stranu pána, na stranu Ježíše Krista, já se stavím na stranu charizmatického nutia a, a těch autorit, který mají lepší informace, jako, jako mám já. nejsou to hloupí lidé. A pro mě osobně bylo uh, uh, klíčové rozhodnutí autority, která je nám blízká, a to je pastor Šandor v Budapešti, který je obklopen spoustou lidí, kteří jsou rozladěni v politike, jsou erudovaní a je v uh, vedách lékařských, biologických a tak dále. Takže pro je úplně jasné. Takže na, na či stranu se dáš? Já se dávám na stranu Boha, na stranu charismatického hnutí pomazání, tímto směrem půjdeme. Takže radný uh, Havar Brown pomazání za 10 euro plus CD charizmaticko letničné skupiny Olivy. Velmi krásné. A to je jedna akcia. Druhá akcia, prosím vás. Druhá akcia. Já budu dneska hovořit uh, něco z knihy Daniel, lebo ně je možné uh, čokoliv se vyjadřit o posledních časech bez knihy Daniel a bez zjavení. Takže, takže vám odporučám doktora Jongi Cho, těž dlouhoroční dlho, dlho, vod, vodce letniční církví, který urobil výklad knihy Daniel. Je to teraz velice aktuální. Každý by to měl poznat. Já znovu budu dneska hovorit na, na tuto tému, i když jsem ho, na to hovoril celý týden, ale hovoril jsem iba v našich zromažděních a chci, aby, aby každý v tom mal prehlad a chcem hovořit o věcech poměrně jistých, čiže výklady, které jsou poměrně jisté, lebo některé věci ještě, ještě prostě úplně jasné nejsou, tak na to si počkáme. Takže akcia Daniel... Doktor Jongičo. Doktor Jongičo, druhá knižka. Používají silu své věry. Každý by, to... Každý mi mal vedět používat sílu věry. Čiže každý by mi mal vedět věřit. A potom doktor Gamons e, třikrát o uzdravení. Těto tři knížky za 10 euro těž. jsem, že budu robit balíčky, aby se nám to oplatilo balit. E, a platit poštu. A k tomu je CD. Tak jako hovorím, vynikající knihy, keby som jich nemal, tak si jich koupím. Super. Čítajte, lebo kdo nečítá knížky, nečítá ani ne Bibliu. <laughs> ne, že někdo povie, že já čítám iba Bibliu, neverím ti, neverím ti, lebo když čítáš iba Bibliu, pravděpodobně si trochu uh, uh, trochu, pravděpodobně se v ní trochu nevyznáš, asi tak povím, lebo třeba si vážit lidí, třeba si vážit výkladů, třeba si vážit toho, co vymysleli jiní lidé, prosím tě, nechtějí vymyslet celý výklad Biblie, lebo to popleteš. Dobře, ale to se známe věci. Takže, takže prosím vás, jedna otázočka. Dneska jsem si dal tu televizor, lebo budeme a něco premětať. Toto je, tuto je otázka. Dobrý den, chcem se vás opýtat, či je konzumácia bravčového masa zakázaná. V práci má od něj konzumáci odhovárají kolegovia. Já jsem to vybodkoval, lebo já nechcem, nikou, nechcem vyjezt náboženskou vojnu, ale chci se, chci se k té otázce vyjádřit principiálně, čiže ne, E, ako, ako nauku nějaké církve, alebo sekty, e, versus jinou nauku. Já se na to vyjadřím na základě Biblie, proto jsem to vybodkoval. Nepotřebujete vědět, do, e, kdo jsou ty ľudia, kteří robí nátlak na lidi, aby nejedli bravčové maso. E, a, e, asi většina z vás si to domyslí, ale jsou tam bodky. Mají pravdu? Má odpověď je ne. Moje odpověď je ne. Prosím vás, proč bylo v Biblii zákaz bravčového mesa? Je? Ne, lepší. Proč bylo v Biblii rozlišené, že některé pokrmy jsou dobré, některé pokrmy jsou zlé? Čili tu se nejedná iba o bravčové meso. A když někdo povie, že že bravče meso, meso neje kvůli, kvůli tomu že není zdravé klame, lebo on zároveň neje zajaca, neje neje je neje prostě neje vela vela věcí. Čiže, čiže je to je to nauka, Je to náuka, stojí za tím doktrína. Za změnou jedálnička stojí doktrína. To vždycky, ak donutíte nebo naučíte lidi jinak jíst, změníte jejich život. To, to, to je bez debat. Hej? Proto preto s by bychom mali velice moudro a uvážlivo. Čiže, čiže moje odpověď je ne. Hej? Najdeme několik důkazů. Jeden je v skutkoch 10. kapitole. Předpokládám, že ty příběhy aspoň trochu poznáte. Prosím vás, v 10. kapitole skutkou je situace, kedy, kedy Cornelius mal návštěvu Aněla a tento Aněl mu povedal, aby zavolal Petra. Co bylo vtedy poměrně těžko možné, lebo lebo Petr bol Žid a Cornelius bol Talia, byl to Ríman, hej. A e, Židia měli zakázanou takovouto návštěvu. hej. Ale přece jen Cornelius byl poslušný, v který Boh velmi silno jednal, musel jednat s obi dvoma stranami, s Corneliom a s Petrom. A e, Petr potom se odhodl, že príde ku Corneliu, ač to bylo jemu jako Židovi zakázané. Proč na tu návštěvu išel? Lebo tu je popis v 10. kapitole, ako Petr sa modlí, zlačněl a na základě pokrmou a toho, že Petr mal hlad, Boh mu ukázal viděně. A e, 10. verš. A velmi zlačněl a chcel jíst, a kým oni hovorili, pripadlo na něho vytržení. A viděl nebo otvorené, a že zostupuje na něho jakási nádoba, jako velký obrus uvězaný za čtyři rohy, spuštějící se na zem, v kterém byly všelijaké štvornohé zvířata, prasata například, zemské a divé zvery, zemeplazy i nebeské státstvo. A přehovor k němu hlas. Vstaň, Petr, by a jedz. Prosím vás, k Petrovi neprehovoril Satan. Nech je úplně jasné prehovor k Petrovi prehovoril nejvyšší a skrze vidění mu hovorí B a S. Peter chvíli zdoruje a vraví, ne, já jsem dodržoval, dodržoval pokrymy, já jsem nejedl bravčovinu, nejedl jsem šunku, zajaca, nejedl jsem nic z těchto věcí, ale pán mu povedal, čo? Boh očistil, nemají ty zanečisté. Čiže, keď to Boh očistil, ty to nemají zanečisté. Za Ještě možná povím jednu věc, a sice e, mě vůbec nezajímá, co kdo je. A nemalo by zajímat ani tvojich kolegů, nebo vaš, vašich kolegů z roboty, co ty ješ. Nech se nestará do tvojho jídla, lebo biblický postoj je, nech si každý je podle svého svojho svědomia, Hej? Čiže, čiže e, e, oni, keď mají určitý stravovací návyk, nech to nenutí na někoho jiného. Hej? A keď to nutí, je za tím duchovná realita. Jsou přesvědčení, že pokrmy jsou důležité na ohledno spasení, jinakže povedané, pokrmy jsou důležité, čiže jest určité pokrmy je hřích jsou důležité kvůli spasení a k tomu chcem povedat jasné. Ně, ně, To toto je klamstvo, toto je lož a velmi dobré, čo hovorím, lebo s týma ta nauk naukama se potýkáme už 10 ročně. A, čiže Peter na základě tohto se zadvíhol a urobil velmi riskantnou věc a sice i šel ku Korneliu. Proč bylo v zákoně rozlišené mezi čistým a nečistým? Čisté zvířata, nečisté zvířata. Čisté ryby, nečisté ryby, čistí vtáci, nečistí vtáci. Proč? Aby bylo jasné, že ne všichni jsou přijatelní před Bohem, ale iba ti, kteří mají s ním zmluvu. Čiže odlišil to úplně jasně izraelský národ, který měl zmluvu s Bohem, a Ostatné národy. Čiže něco bylo pro Boha prijatelné, něco nebylo prijatelné. něco bylo očistěné, něco nebylo očistené. A prosím vás, pekně. Keď to přestalo platit v oblasti lidské společnosti, to znamená, že všetky národy jsou. E, před Bohem prijatelné, pokud títo lidé z těchto národů dojdu do zmluvy s Bohem skrze krv Ježišovu, tak potom jsem e, e, úplně pevně přesvědčený, že všetky nauky o jedle ztrácají význam. Další důkaz. Když se obrátili pohania, víte, keď, když keď se, keď se Cornelius obrátil, bylo z toho velké pozvěžení, byl z toho koncil, E, dokonce je napísané, že mnoha hádka u to, okolo toho bola, ale vďaka Bohu, že potom e, Apoštolo, Apoštolové netrvali na, na nariadeních, na rozdíl od těchto lidí, kteří na nich chcou trvat, stejně na nich netrvají. Hej. Museli by se dát obrezat, možná, že jsou, já nevím. Ale e, e, jisté je, že, že prostě na, e, na spasení to nemá žádný vplyv. A apoštolové potom odkázali, Petr se postavil a vraví, bratia, my sami toto jarmo, tyto zákazy, příkazy, čisté, nečisté, my to sami nevíme znášet A to jsme o tom byli trénovaní od mal. Ako my můžeme po pohanoch z Slovenska chceť, aby žili židovským způsobem života, lebo toto je židovský způsob života. Ne, Boh to nechce a dali, dali apoštolům úplně jasné, jasné naradenie. Velice se zdržujte smilstva, velice se zdržujte modlářstva a potom se zdržujte pokrmou, v kterých je krou. Čiže jeste, co chcete, okrem krvi, Botka. Vysvětlovat krvi, krv to je trochu, trochu jiná věc. Čiže, čiže uh, okrem krvi můžeme jíst všechno. Uh, teď mě někdo namětne, že, že může jíst aj nezdravé, aj nie. No tak samozřejmě máme rozum, ale hovorím, uh, tato otázka má náboženský potext. Uh, neho, nehovorí o zdraviu o zdraví. Víte, to, je, to, je, zdraví je jedna věc a náboženské, náboženská otázka je druhá věc. Lebo títo ľudia, to by jsme se dostali do 1. Timoteovi 3, títo ľudia totiž obyčejně jsou vegetariáni. Oni začnou, začnou bravčovinou a nakonec zjistí, že většina z nich nie je meso vůbec, čo je úplně proti Biblii. Úplně. Lebo Boh přikázal zvířata, aby lidé jedli zvířata. Ježíš jedl meso. A keď někdo tvrdí, že meso není dobré, pohrdá Ježíšom, lebo vyjadruje, že vlastně Ježíš ani nevěděl, co a ako se má stravovat. Ježíš Kristus všetko, co urobil, bylo dokonalé, velice prekvapoval zákonníkou, že že jedná úplně jinak, ako oni si mysleli, že, že jedná, oni si mysleli, že porušuje zákon, ne, on porušil jejich výklady. Takže dobrou chuť, okrem, okrem mesa, jestli co chcete, naložte si v rozumné míře hoď co by jsme robili, kdyby jsme byli například, já nevím, v Thajsku. Hej? Tam jedě pavůky. No, já bych to do úst nedal, že ano, v případě, ale <laughs> to jsou dobrý kresťaně. Jedě larvy. Hej? Zobere, si, zobere si místo chrumek na zormážení larvy a tam, tam to prostě pojídá a můžeš mu povedat, tento člověk nemiluje Boha. Uh, uh, no, ještě možná jednu, jednu myšlenku prosím vás, Ježíš vyučuje že nie to, čo vchází do úst, nás znečistuje, ale čo vychází zo srdca. Lebo to, čo vchází do úst, čistí se a jde to do stoky. Něco dá energii, za to vravím, že, že jedlo má svoje město, je důležité, ale nie jako náboženská otázka ohledom spasenia. Asi k tomu, k této otázke. Tak, prosím vás, pojďme k dnešní téme. Já chcem, já chcem k tomu urobit určitý úvod, a sice, že já těto témy nemám velmi rád, lebo na záležitost posledních časů alebo výklad zjavení se nalepí se nalepí vela, vela nedobrých věcí, Ludě se hádají o věci, které nejsou vůbec jisté a prostě e, e, není to dobré. Hej? E, e, asi už jsem se vyjádřil, že toto oblibují lidé s takým sektářským myslením, větě, lebo, lebo některé věci prostě ne... E, Některé věci nevíme, ako budou, a nemusíme to ani vědět, lebo budou odpečatěné, keď to bude třeba. I například znamení šelmy, to už jsem o tom hovoril. a podle mého názoru je, je třeba učit lidí vzťah s Bohem, hej, vzťah s Bohem a sledovat základné linie toho, co se děje ve světě a nehádat se o drobné věci. Lebo, lebo větě, keď někdo už má ucelený výklad, například zjavení, hej, urobil ho před 50 rokmi, tak já vám povím pravdu, že ho musí v některých oblastech prerobit, a to prostě není seriózné, lebo, lebo my můžeme některé věci tvrdit, které jsou jisté a které nejsou, tak prostě, když to nevíme, nevíme. Čiže nemám to velmi rád. Za prvé, za prvé, prosím vás, nenaskočte na to, ne, Neskoumajte do nekonečna letopočty hlavy, rohy, nezapájte se do debat, lebo to donáša iba škrípky. A je to k málo čemu osožné. Ale, čárka. Současná situace je tak mimoriadná, že samozřejmě musíme se vyjádřit k tomu, co se děje. Takže prvá otázka je, co se vlastně děje. Kde se nachází svět? Kde jde? Toto velmi rezonovalo dva měsíce dozadu, keď ti lidé se strašně zlekli od koronavírusu, teda už jim trochu otrnulo, a pýtali se, co se děje, je to už konec světa, mladí lidé si kladli otázku, budeme mít ještě rodinu, budou věci normálné a tak dále. A samozřejmě vela, veľa, veľa konšpirátorů hned na to naskočilo, ale přece len sa něco děje. Čiže nemůžeme poprieť, že něco preběhá, ale my můžeme na základě Biblie příst na to, aké, ako ten proces je, čo je v pozadí, ako ten proces e, priebehal v dejinama a aký, aký môžeme očekávat priebeh další. Takže já vám povím svůj názor a sice e, úplně isto môžem povedat, že se blíží za prvé príchod pánov, a příchod pánů znamená, že se blíží i nástup antikrista. Ten, to bude ten poslední, poslední velký sou, souboj, že Kristus zabi, e, e, porazí, porazí antikrista. E, a na, na to, aby nastoupil antikrist, musíme pochopit jednu věc: že antikrist nastoupí cez rýše. To není tak, že, že nějaký člověk se někde postaví a teraz se snaží být vplyvný, být vplyvný nie je možné bez vplyvu organizácie, která za ním stojí, Hej? To znamená, že že my musíme preskumat, aká bola, aký byl vývoj politický, teraz budeme se zabrat politikou, Aby, aký byl vývoj rýší, štátů velkých velkých celků, kterým, kteří mali určité uspořádání, které šly logicky za sebou, které, které išly logicky za sebou a které mali e, e, svojich svých představitelů, Takže e, treba třeba se na základné texty písma, bez kterého se to prostě nedá nedá rozluštit a to je Daniel 2. Daniel 7, Daniel 8, zjevení 13, zjevení 17. Tak to každý by mal, mal to prejsť. A ze skutečnosti vím, že i lidé, kteří už to počuli, buď to pozabudnou, anebo v tom mají zmatek. A znovu, tu je priestor pro manipulaci lidí, kteří trochu mají lepší obraz o této otázce zneužívají to, že lidé nepoznají Bibliu a potom to vše jako krúti podle svého. Takže, prosím vás, antikristová ríša nemo, nemůže přist odrazu jako něco úplně iného, něco nového. Antikristová ríša a antikrist, čiže antikrist a určité, určité politické zřídění, ku kterému spejeme, je, dávejte pozor, historickým vyustěním něčeho, co tu preběhá už dlouho. Tak jako preběhají prebieha, e, dějiny spasenia, e, tak jako probíhá e, snaha pána Boha Všemohuceho, aby došlo k záchraně některých lidí, tak jak preběhaly určité historické celky, tak probíhá aj e, e, dějiny hriechu a ta posledná ríše bude sumou toho všetkého nejhoršího, čo obsahovali královstva anebo ty ríše, alebo ty celky pretím. Takže, prosím vás, pojďme se pozorit poz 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 na ríše. E chcem upozornit jednu věc. chcem upozornit jednu vec, že že e hej, že e Biblie má logiku 7. hej je, 7 je dní 6 plus 1, je, je uh, období lidských dějin, je, to těž preberáme, je 7 zmluv, které Bůh urobil s lidmi. Uh, uh, paradoxně nesedí to příliš s těma obdobíma, je to velice zajímavé, ale je sedm zmluv, je 7 sedm dní, Sedm období a tak dále. A samozřejmě je aj sedm rýší. Vždycky, vždycky je tam prostě ta posledná je určitým způsobem nějaká jiná. Dobře, takže existovalo sedm rýší a asi poznáte tyto obrázky. Jsou to celkem známé věci. Takže politické systémy a rýše jsou velice důležité a bez toho, aby jsme pochopili, Aký bol, uh, ako preběhaly velké světové ríše, zo skupině, aké mali hodnoty, čo představovali, aké posolstvo mali, akých králov mali. Není možné pochopit antikristovou ríšu ani antikrista. Preto každá církev se zaoberá uh, Danielom. Kniha Daniel celá je velice, velice prostě zajímavá. Ale teď se pozřeme na tě ríše. Hej. Toto je celkom známý obrázek a e, v, nebudem čítat texty, lebo, predpoklad, lebo jsou dlhé a předpokládám, že to znáte. E, e, Král Ládbuchonozor viděl sochu a ta so, socha mala zlatou hlavu, strěbornou hruď, bronzové bedra a železné nohy. A tu se robí velká chyba, lebo ľudia si myslí, že to je ríša jedna, že to je rímská ríša. Hej. Čiže Babylon, Persko-mecká říša, nebo mecko-perská přesněji, mecko bylo první, potom Grécko a rým a potom antikristová říša, která má iba přijít. To, že už se něco stalo, já upozorňuji, že, že tato část nohy jsou poměrně malá, je to poměrně malá část z těla, proto ta rýša nebude trvat dlouho. Hej? A ještě upozorním na jednu věc, která tu teda není velmi vidět, a sice jsou prsty. A proroctva fungují tak, že něco se stalo a stane se to znova. Hej? To znamená, že za, doba, za doby desiatich králů už byl určitý úder, který prebehol a bylo to v době Římských cisárov od Augusta po Týta. Jich je přesně 10. Je. A vtedy, vtedy přišel Pane Ježíš Kristus, se narodil a podobné se stane nakonec, že bude úplně, toto je, toto je nebeské královstvo, které úplně rozdrví antikristovu říši, Čiže už něco prebehlo a něco prebehne znova. Takže znova. Babylon, Peržania, Grécko, Rím, Antikrist a teraz těch říší rí, je 5. Říší je 5. V zjavení, keď Jan viděl, viděl, šalmu, Jan, Jan písal, písal zjaveně, hej, tak byla situácia, že, že aniel mu hovorí, že 5 králov bolo, už padlo, jeden je a jeden príde. To znamená, v, který, v kterém období žil Ján, ano, v římské říši. A to znamená, že peť padlo. A teraz, když na tu na tu sochu, tak vidíme říši iba peť. To znamená, tři boli před rímskou. Kde jsou ty dvě? To je velmi důležité. Na základě Bibli je, to v tomto vidění, lebo Daniel žil až v do, za doby této říše, ale z Biblie víme, že jedna velká říše, jedna, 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 jedna obrovská říše, obrovsky vplyvná, byl ano Egypt. Egypt byla nejsilnější říše té doby, a potom potom byla Asýria a když to dáme, keď si to takto zrátáme, tak to je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jasné? Celkom, celkom, zrozumitelné. No a potom, potom můžeme úplně klidně dokázat, že tyto rýše, jako moc na druhé, Darius ve věku 62 rokov porazil Babylon, potom toto je Aleksandr Makedonský, který porazil uh, e, III. Ja tuším tretího. A potom e, Kleopatra jako poslední grékyňa, e, nevím, v kterém roku to bylo, tak, tak e, vlastně byla ukončena vláda grécka. Hej. Dobre, prosím vás, a toto je dokazatelně e, tuto v osmé kapitole. Hej. Osmá kapitola hovorí, hovorí o tom, ak máte Biblie, tak, tak prosím vás nalistujte. Osma kapitola Daniele hovorí o tom, ako byla odovzdaná, e, odovzdaná vláda, ako zvítězil kozol nad baranom. Hej? Je, tam, je, to, je, to, velice zajímavé popísané e, v osmé kapitole, aby bylo úplně jasné, Je 21.22 je napísané. A kozol, ten chlpatý, je grécký král a velký rok, který byl mezi něma, je prvý král. Který, který král byl prvý v grecké říše? Ano, byl to Aleksandr Makedonský, jako jeden pravděpodobně největší válečník všech dob. A v Biblii je napísané velký roh. Víme, že Aleksandr zomřel zomrel mladý a potom čiže v 8. kapitole je popis, ako kozel se rozbehol, ze západu přišel, udrel do boku barana, barana, baran padol a nikdo mu, nikdo mu nepomohl. A potom o Aleksandrovi je, osmý verš, a kozol se stal náramně velkým a keď zmocněl, zlomený byl jeho velký roh a na jeho město vystupili značné čtyři jiné velké rohy vo čtyři vetry nebes. Co to znamená? Že rýša Alexandra Makedonského, jako vědějí historici, byla rozdělená na čtyři čtyři části, severých, východ, západ, podle vetru, vetry znamená z strany. A e, boli, byli význační. Grécká říše je velmi význačná. Velmi, velmi se podpísala vlastně na, na celou Evropu, o které budeme ještě dále hovořit. Je. A potom je zajímavé, deviatý verš, a z jedného z nich vyšel jeden malý roh a stal se příliš velkým. Čiže jeden malý roh, tento vyšel z Hej? a toto je antikrist. Antikrist, keď bude v Biblii malý roh, tu je tuším těž, ale tak, tak je to dost zle vidno, Ke, keď se hovorí o malom rohu, tak hovoríme o antikristově. Hej? Takže dokazatelně toto prebehlo Hej, A teraz si, teraz si povíme, nebo prečítáme zjaveně 13. kapitolu, poprosím, a dej tam, dej tam tu, tu šelmu, která vychází z mora. Jsme v zjavení 13. kapitole. a Viděl jsem vystupovat z mora šelmu, která měla sedm hlav a deset rohů, a na svých rohů mala 10 dědomů, a na svých hlavách na a šelma, kterou jsem viděl, byla podobná Pardovi, její nohy byly jako nohy Medvěda, její ústa jako ústa lva a Drak jej dal svou moc a svůj trón i velkou právomoc. A bratia, tu se začíná poměrně věc komplikovat, lebo jsou e, e, to vzpomínané další šelmy a je tu vzpomínaná 17. kapitola, kde taktěž se objevuje šelma, která má sedm hlav a 10 e, rohů, Ale prosím vás, já to zkusím úplně jednoducho. Hej. Takže povedali jsme si o něco o rýšách. A teraz na to, aby jsme, aby jsme porozuměli, co tu, tu, je, tak možná vám vysvětlím, ako treba e, ten jazyk Biblie. Hej? Jednu, jednu oblast už jsem vzpomenul, že věci, které se staly, byly predobra a stanou se znova. Hej. Už byly udreté prsty v dobách, kdy se narodil Ježíš. Hej. Potom už, čiže těch 10 císařů bylo z 10 těch králov, které budou, které budou potom. Hej. Už byl malý roh, který vyšel z gréckých králov Ako největší predobraz antikrista, kde, kde zastavil ustavičnou obeď a antikrist těž zastaví ustavičnou ústavičnou obeď, čo bude, bude velká tragédia. A celá věc funguje asi takto, prosím vás. ako působí duchovný svět na zem? Proto já hovorím, keď to pochopíme, tak můžeme odhadnout, kam se bude uberať svět. Jednu věc jsem už povedal, že svět má svoji kontinuity, to znamená rýše, které byly, se nějako z, z, znovu zhmotní anebo zviditelní v té říši, která bude a ze, z těch rýší se tam něco premětne a to vám povím za chvíli. Uh, uh, Upozorňujeme, že v 17. kapitole je šelma jiná, Čosi si a dost spletu, lebo minule, když jsme hledali 17. kapitolu, tak nám to ukázalo rovna ku šelmu, ale ta, rovna, ta šelma je jiná. Toto je, toto je jedna šelma, toto je druhá, hej? to je druhá. To je takzvaná žena na šarlatové šelme a tato šelma je totožná so šelmou, která je v 13. kapitole. Hej? Podle čeho to tvrdíme? Lebo o šelme z, o, o, šelme šarlatovej je napísané, že vychází z bezednej priepasti. To je 17. kapitola. První, nebudeme to všechno čítat, já vám to iba, iba chci dát určitou os, určitou kostru, na kterou si můžete potom e, svoje informace povešat, lebo ak nemáme kostru a iba rozměňáme na drobné, tak se v tom ztratíme. Hej. A to nechci. Čili já chci, aby jsme rozuměli zjavení úplně jednoducho. Nehodlám se v tom dále pokračovat maximálně, že bych se pozrel na postavu antikrista, lebo antikrist se zdá, že je daleko větší postava, daleko větší beťár, daleko, daleko větší postava, člověk, schopný, taky obdarený, jako jsme si mysleli. Čo to bude, kdo to bude, je velká otázka. Či to nebude nefilím, hej? E, pravděpodobně z, pa, e, stane z mrtvých, hej? Čiže, čiže a hlavně teda antikrist se stane člověkem, který ovládne celý svět. Víte si to představit? Proto vzpomínám, že, že, je do, že jsou důležité ríše. Hej? Keď je malá ríša, je malý král. Je velká říša, je velký král. Představte si, že Antikrist ovládne celou zem. To znamená, všechny financie bude mít pod palcem. Všechny informace, všechny zbraně. Všechny informace budou pro něho dost, dost, dostupné. Jeho rozhodnutí budou úplně radikálné, direktívné. Čili možno, jak se budeme zaobrat tímito to posledními domami, tak se pozrieme na Antikrista, čo je teda skutečně, skutečně postava zajímavá. Ale teď se vrátíme k 13. kapitole. Ak bude čas, tak se ještě potom zastavíme u té 17. kapitoly. A z, z tato šelma vystupuje z mora. Otázka je, kdo to je. Na základě toho, co jsem vám teraz povedal, že existuje či nepovedal, tak on to povím teraz. Existuje duchovní princip, existuje rýša a existuje predstavitel říše To znamená, za babylonskou rýšou bylo nějaké kněže. Za gréckou rýšou. To Daniel to viděl. Že viděl eh, eh, aněla, který, nebo padlého aněla, který byl za, za meckou ryšou a už se chystalo kněža ríše grecké. Čiže je tam duchovná postava, potom je tam organizácia alebo štát alebo štruktúra, kterou zastupuje konkrétny človek. Takže tuto z Morana vystupuje aj organizácia, aj, ktorá má 10, 10, bude mať 10 kráľov, hlavně to je 10 rohov, a osoba. Čiže můžeme, znovu hovorím, že, že můžeme vidět tu antikristovu rýšu a antikrista jako osobu, lebo nie je možné si představit antikrista bez politického systému určitého. Není možné si představit žádnou vplyvnou osobu, za kterou nestojí armáda nebo alebo, náboženský systém. Hej? Takže... Po, pojďme se pozrit teda, ako vlastně, z čeho ta šelma je poskladaná a proč je to poměrně důležité. Hej? Tak šelma má, šelma má, ještě prosím ten obrázek předtím. Hej? Nie, ten e, v 7. kapitole. V 7. kapitole jsou těto ríše zobrazené zvěraťmi. E, teraz jsem počil takový argument, že preca, e, že například medveď je, je pers, pers, persko-medská ríša, tak to nemůže být baran. Toto je velmi zlý argument, lebo Bibli, aj Biblia používá jazyk tak, že na jednu věc má více obrazov. Například člověk je drevo a i nádoba. Hej? A nemůžeme tvrdit, že člověk není drevo, keď je člověk nádoba. A takto by jsme mohli pokračovat. Čiže e, já tvrdím, že toto všechno sedí, hej? že e, e, Babylonská říša je jako prvá ríša, byla nejlepší organizovaná, byla obrovsky dynamická, je představovaná levom a orlí křídla, čiže e, e, z ríše, z ríše, zvěrať, Leu je nejsilnější zvěra s vstákou těž orol. Čiže velice mocná, silná. Potom o krídla přišel, postavil se na nohy. To je jedno období, kde král Nabuchonodozor na byl potrstaný tím, že zšel z rozumu, ale potom jsem k němu nějak rozum navrátil. Proto podle mého názoru Nabucho byl tak geniální člověk, že já si nevím představit, že by nějaký, nějaký, současný politik na 7 rokov byl, uh, byl podobný bláznovi zvěraťu a za 7 rokov mu dali zpátky trón. Čili musela to být těž mimoriadná, geniální postava. To vidíme, uh, i v písmu. Dobře. Dobré, potom, uh, potom je teda Mecká ríša. Tam má, ta má, v tlame 3 to je medveď, ťarbavý medveď, lebo jedna strana je silnější, lebo aj tu mal ten kozol po, povodně jeden rok větší a menší, lebo najprv bol menší, to byly médové, potom peržené, hej. Má tři rebra, prečo? Lebo strebal do seba jednu, dve, tři liše. To je podle mě nejlepší výklad. Dobré, potom nastupuje, prosím vás, jedna mimoriadná říša. Daniela sice zaujala tato, hej? a Jana zaujala, zaujala, to čtvrté zvěra, lebo to už se blíží k Antikristovi, lebo i tu je Antikrist, prosím vás, hej? V 7. kapitole je, že jeden malý roh, čiže a i tu je antikrist v této symbolike. A i tu je, lebo jeden malý roh vylomí troch. To větě, že to je sedmá kapitola. Čítaj to doma, nejdem čítat. Takže, takže, uh, toto je, to, uh, toto je Babylon, toto je Perskomécká ryša. Tato ryša je mimořádně zajímavá z jednoho důvodu že, Ale to vám povím potom. Zase tady vidíme čtyři hlavy, to znamená to jisté jako čtyři rohy, a vidíme čtyři křídla. Ta další rýša byla krutá, narobila vela zlého a těž je tam antikrist. Antikrist. Dobře, a teraz se vrátíme do té kapitoly 13. A pozereme se, pozereme se, se, vyzerala šelma, která vychází ne z priepasti, ale z mora. Hej? To znamená s národou, s jazykou. Ta, ta, ta šelma, prosím vás, má má tvár leoparda. Tuto je něco mezi levom a leopardom, ale tak to není, prosím vás. Ta, ta, ta šelma jako taká má tělo leoparda a má iba dve, dva údy z jiných rýší a to jsou nohy medveďa z mécké rýše a ústa leva. Ale ta samotná, samotná šelma je nejvíc grécko, lebo, lebo se rozvíte za chvíli, proč? leva. Prečo má Ustaleva? Lebo e, tě, tě ríše, tak jako išly za sebou, mali to jisté posolstvo. Došlo k tomu, že, že armády porazily, že, že Mécko porazilo e, Babylon a duchovně ty duchovia, kteří byli v Babyloně, se přenesli do následovné ríše a tak to, tak to pokračovalo. To znamená, že Ústaleva je poselstvo Babylona a keď se spýtáme, čo to je poselstvo Babylona, tak přijdeme na to, že základní odkaz Babylona je vzbura proti Bohu. Poznáte stavu babylonské veže. A tam se rozhodli, čo? že vystavíme vy, vy ve, vežu a vyzveme Boha. Čiže nejednalo se o omyl, Jednalo se o vedomé, vedomou zboru pro, proti Bohu. Čiže, e, drahý prijatelé, nemyslíte si, že to, co se děje, že například, když v Štrasburku postavili e, parlament ve tvaru babylonské věže, že to je náhoda. Nie. Toto je odkaz Babylona. A čiže, období, které před náma je vyznačuje se jednou, jednou charakteristickou věcou a sice posolstvom leva a to je nechceme Boha. Uvedomelo. Nechceme Boha. Nechceme, aby nám vládol. My si ustanovíme svoju ryšu sami, tak jako v Babyloně si uh, postavili vežu. Potom, uh, potom je nohy medvěda. Nohy medvěda. Prosím nás. dneska je to Irán. Dneska je to Irán, to znamená, že celá ta rýša, která vyleze, tak bude, bude v nějakém v přátelském vztahu s Iránem, co je velice zvláštné. A i teraz vidíte, že Evropská unie a Amerika se k Iránu chovají úplně, úplně rozdělné. Čo je hlavné poselstvo Iránu? Nevím o tom, či to má nějaký štát ve své oficiálnej doktríně politické a sice vyhubit Izrael, vymazat Izrael z mapy. To je prostě otvorené. Když Irán na čokoliv reaguje, tak e, vždy například jsou sankcie, tak Irán vyhrožuje tím, že zautočí na Izrael. To je, to je, či, čiže je to dačo Ne, lebo víme, že pokus o prvý holokaust byl už v něj Ester, hej? To víte, že, že Haman a man chtěl vyhubit všetkých židou. Čiže, čiže, toto tam bude, toto poselstvo, zabijeme židou. Čiže e, poselstvo Babylona je, nechceme Boha, nechceme, nechceme židou, lebo toto je zmluvný lid. Hej? A potom je Velmi zajímavé, že grecká ríša je tam jako keby nejvýznamnější, ale ona v sebe prevzala těto prvky, to znamená aj v oči bohu, aj antisemitismus, to je všetko přítomné, prevzal aj grecká říša. a Rímská říša to urobilo tvrdé. Ale co se stalo v Ríme? Prosím vás, Rímania, pardon, co se stalo v Grécku? Gréci přišli s některýma Uh, uh, novotama, které byly úplně zničující pro nás, pro celý svět. lebo Prvá věc prvá je, uh, je kredská filozofie. Pavel píše, aby jsme si dávali pozor a nebyli zajatí v loupež filozofie, lebo já vám povím úplně otvoreně, že, že v této loupeži je, je kresťanstvo a i charizmatické křesťanstvo. O čem je filozofie? O tom, že my o té věci diskutujeme, vrtáme do toho, máme výhrady, hádáme se o to, ale nevíme se tomu podřídit, nevíme tomu věřit a vykonávat. To je lůpeč filozofie. Přepačte, může si, může si každý, každý mít svůj názor, jaký chce, ale já rozhodně například ani dnešné video nerobím preto, aby jsem vedl sáhodlhé dlhé diskuzi. Já chci podle mého názoru vyjadřit věci, které jsou jisté, upozornit na nich a já odmětám o tom dále o tom debatovat. Ale někteří lidé mají nutkavost O tom se vyjadrovat, potom se hádají. A charakteristika těchto lidí je, že nerobia nic. Proč nerobí nic? Lebo se a podriadit jednoduchému odkazu, nechodí do církve, lebo v církvi by se museli podriadit, museli by pracovat, změnit životy, ale oni filozofují a hovorí tomu křesťanstvo. Nech nám pán pomáhá o takých, takýchto hlav, lebo to je skutečně, skutečně velice, velice zlé. Hej. No a Uh, další věc je zničující, co doneslo Grécko. To nemal ani Babylon, ani Perzia. A to je pornografia. Kdo jste viděl grecké amfory, tak asi víte, uh, o čem mluvím. Uh, hovorím. Nahota, nahota, opakujem. Toto v, v Iránu doteraz je. Já nesem za burky, ale já jsem položil jednu otázku, bratři a sestry, představte si, jaký by byl život, kdyby nikde nebylo porno. Kdyby ženy chodily slušně oblečené. To znamená, kdyby ty si od mládí viděl iba vlastnu ženu. To by bylo přece krásné. Nikde by se nebyl pokušaný. A třetí odkaz e, e, Grécka je znásilněná Evropa grecká mytologie, víte, tam to není na smích, tam je vela věcí, je velice záhadné, ako, ako na to tí lidi přišli, lebo tam je tam je vela věcí, které ako keby malo určitý uh, reální základ z uh, vidění toho, ako funguje duchovné, duchovné věci. Má to jeden problém, a sice, že nejvyšší Bůh Zeus je nie žádným bohem. Ludia si myslí, že to byl, to byl jeden z bohou Ne, to byl, to byl, tak nějak dělal osobně. Asi hej, kdo jiný, když byl nejvyšší. A co urobil, však poznáte bajku o, znásilněné Evropě. Tento velice nemravný boh se proměnil na bujaka. No a znásilnil Evropu a odnesl ji do mora. A prosím vás, může to být na směch, ale toto je ono. Evropa je znásilňovaná. Znásilňovaná. Otázka je, proč například v Evropě nejsou také prebuděna. V Afrike je v Austrálii je v Indii, tam, kde byl hinduismus, je větší prebuděně a Evropa je neustále masírovaná liberálnou agendou, bezbožnou. Zajímaví lidi a s, e, s zajímavými myšlenkami v méně slobody a znásilňují čo? Biblické křesťanství. A to je poselstvo Babylona. Prýš s Bohom. Teraz například e, e, vyšel článek akorát dneska o e, ministrovi e, zdravotnictva, kterého si nesmírně vážím, lebo se priznal k tomu, že verí Boha a verí Boha Biblie. Dneska už je to tak, že keď se priznáš k Bohu, že veríš Boha Biblie, tak z tebe urobí největšího somára a, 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 a média prostě uh, píšou samé hluposti. Nik, nikdy napíšu, ak urobíš něco dobré, ale normálně můžete cítit, jako všetci kričí, a s Bohom, nechceme to tu, chceme si robit, co chceme, chceme potraty, chceme, chceme všechny uh, uh, všetky chceme si žít, ako chceme, chceme mať x žen, pokud možno všetky, a tak dále, a tak ďalej. Prosím vás, toto je oficiální agenda. Kretko. Proč nás teraz velmi rýchlo uh, si najdíte 17. kapitolu z A tam je, tam je, ako jsem povedal, už je jedna šelma těž, ale to je, uh, to je jiná šelma. Uh, popis je podobný, sedm hlav, deset rohov, lebo furt je to rokola, ale toto je duchovná bytost a na té bytosti jede voláka žena. Uh, uh, musíme pochopit, že v podstatě, v podstatě diabol kopíruje to, co robí boh, a sice uh, aj uh, uh, víte, že boh je otec, syn a svatý duch a má nevěstu. Hej? A toto kopíruje aj diabol, čiže aj on má antikrista jako syna, aj on má toho, který robí divy a zázraky, to je ta druhá šelma. A on má on má aj nevěstu, ne, ale přesně povedá nevěstku. Přesně. jaký je rozdíl mezi nevěstkou a nevěstou? Nevěsta je verná jednému, kterému se odozdala. Nevěstka se odozdává každému. Je prehnita. E, takže nejde čítať iba vám povím, a čítajte doma, alebo teraz si prečítajte, žena sedí na šelme. Keď budeš, keď budeš, čiže tato žena, toto je duchovná bytost, zřejmě diabol osobně, a toto je jeho nevěsta, alebo nevěstka. Ta nevěstka má úplně jasné charakteristické znaky, je to několik veršů, ale nejhorší na tom je, že, že je plná ohavností, růhaní a zároveň tajomstvo, zlatá čaša, šarlat je tu. A viděl jsem ženu, že byla opita krví světých a světko Ježišových a keď jsem to viděl, náramně se se divil. Čiže je nějaká organizace, která má neustále snahu a byla to vždy, a tam neustále snahu o to, aby byli prenásledovaný světy. To znamená, aby byly e, zabitý e, byli zabity židě. Aby byly zabity, aj boli. Vlastně celé věky jsou potoky krve, kde byly prenásledované dvě skupiny lidí. A prvé, to, bylo, to byl židovský národ. Druhá skupina je biblický křesťania Vždycky byli prenasledovaní. Toto, toto tak je, lebo se o to stará nějaká duchovná mocnost, která má svoj realizační tým tu na zemi. Hej? A ještě možná povím, ako, ako skončí tato žena. Hej? Čiže je úplně opitá a na rozdíl od nevěsty nebo za, za nevěstu pán Ježíš zomrel. Ježíš zomrel za svůj církev, lebo Ježíš miluje církev. Ďábel svoji nevěstu nakonec zničí, což je velice zajímavé. E, teraz musíme trochu pomalšit, aby jsme tomu rozuměli. 12. verš. 10 rohů, které si viděl, je 10 králů, který ještě nedostali královstva, ještě to tu není. Ale to finále je, že bude 10 králů. Možná se k tomu vrátím ještě. Když tak mi připomeňte. A ta tu je, dostanu moc jedné hodiny spolu so šelmou. mají jednu mysel a svoju moc a právo dají šelme. Čiže, čiže, potom dojde velice rychle k ustanovení nějaké, nějakého, si královstva, jakýsi si rýše, nějaké super, super ríše, kde bude 10 králov, alebo ak chcete 10 rohů, alebo 10 prstov na nohách. A títo dají svoju moc šelme. Takže bude vláda, něco, co je úplně nepředstavitelné, vláda nad celým světa, světom v rukách jedného člověka. Všetky gombíky bude ovládat jeden člověk, a to bude člověk, či to nebude či to nebude nefilm, nevím. A 16. verš. A 10 rohů, které se viděl, i šel má Tibun nenávidět smilnicu, spustošiaju, obnažiaju a budu jíst meso a spáliaju ohňom. To je velmi zajímavé. že takto se ďábel zprává k svoji nevěstě nebo nevěstce. A velice zajímavý je 18. verš. A žena, kterou si viděl, je to velké město, které má královstvo nad králmi země. Za domácí úkol typujte, které to je město. E, no, ještě se možná vrátím k, k nejzajímavější věci. Hej. A to je těch 10 králov. Skaděl, lebo, lebo najprv musí být vidno nějakých 10 rýší a 10 králov. Hej. E, toto je skutečně zaujímavé, je věcero názorů, věcero filmů, které byly uh, nějak nakrutěné a v těch filmoch je ten názor, hej. Uh, teda jsem počul dokonce pastor Chris, že, že vravel, že, je 10 králov v Evropě. Ano, to zní tak zaujímavé, ale podle mě je to trochu vedle, lebo, lebo myslím si, že ano, je to odkaz hlavně Evropy, ale Čo ak ta říše bude zahrňat aj tě říše, které už boli? Čo ak to bude například něco aj, aj zázie. Uvidíme. Dobré, čiže, čiže jeden výklad je, že to bude 10 králov z Evropy, nebo deset států z, z, Evropy. Je jedna možnost. Dej. Druhá možnost je, nesmíme zabudat, že, že, socha, když tam ještě hodíš, socha má dve nohy. Zvládne nohy. Hej. To znamená, že tu je 5 králů, tu je 5 králov. Tak je docela možné, že 5 králů bude z východu a 5 z západu. Hej. To, je, to je verzia, ke kterou já osobně se přikláním, ale nikomu to prostě nenanúcám. Hej. To je, to je pro mě také, také zrozumitelné. Hej. Teraz mě napadla jedna věc, abyste věděli, jak všechno je logické, jak je to prostě jako písme úžasné. Prosím vás, i toto, ty dvě ruky, jsou dve rýše, perská a mecká. E, to, že v této části jsou pohlavné orgány, Hej. to jsem vám vravil, že, že to je interes grecké. říše. A například o tomto kozlovi je napísané, že to je kozol chlpatý. Čiže Nesom z dějiny, ale byl jsem raz u babičky na prázdninách a mali vedle capa. A cap, <laughs> cap strašně smrdí za prvé. A e, pokud vím, tak se asi nechová ani ne na meso, ale je iba na jednu věc. Takže toto je zase charakteristika, znovu, hovorím, jaké je, je písmo geniálné, lebo, lebo všechno má svůj symboliku. Fantastické. Deset králov, nevím. Je i další možnost, že celý svět bude rozdělený do desiatich nějakých provincií, kde budou desiatí krály. Ty potom rozdají moc šelme, šelma zároveň trochu zosadí a tak dále. Tak Čiže jsou to velmi zrušující doby. Ale prosím vás, končím jednou Nakonec se objeví ten balvan to všechno Boh dovolí. Víte, jak to hovorím, tak to vypadá, jako keby, keby vyťazil, vítězil. Nie, absolutně. Absolutně. Všet... Je, je to, je to preto, a hovoríme e, e, o tom iba proto, aby bylo jasně ukázané, aká je ľudská skazenost. A Boh to prostě nechává, aby se ukázalo, lebo lidé si to vyvolili. A i babylonskou veš, ľudia se vyvolili, oni vstávali. Oni odmětli Boha. Však Noach ještě žilky se stávala. Všichni počuli, jak to bylo. Všetci počuli, že se mají rozísta, osídlit zem a se vzbůrili. Čiže moje prozba oči vám je, nakonec Boh lahko zvítězí. Lebo nakonec přijde pán, to tam je, že, že antikrist a šelma všichni budou bojovat proti, proti baránkovi ale baránek jich premože. A potom bude nastavené královstvo, které už bude bez zmeny. Nikdo ho už, nikdo ho už nezmení, lebo to bude večné boží královstvo. A já vám radím, aby jsme, aby sme takto uvažovali a aby jsme urobili aspoň něco pro to, aby ta skaza byla co nejmenší. Lebo o tom můžeme rozhodnout. Můžeme například rozhodnout o tom nebo určit měru toho, ako, ako, bude například Slovensko nebo Čechy v tom zainteresované. Čiže třeba vzývat pána, verit jediného Boha. Třeba rozširovat Bibliu, Třeba žít správný život, modlit se. A třeba, jsme držali konzervativné hodnoty. A vždy, keď přijde šelma, přijde ďábel s tím, že a, a toto posuňme, toto posuňme, toto posuňme, my na to pověme. Dneska je málo lidí, kteří povedia, že ne. Že ne potraty, ne rozrat rodiny, my chceme biblické hodnoty. Takže Ježíš Kristus je jiný jako diabol, který zničí svoju, svoju, nevěstku. Pán nás miluje a keď pán nás miluje, tak aj my buďme verní jemu. A pokud, jsi ještě nevolal na jméno pánovo, prosím tě, pomodli se a, a, uver pána Ježíše Krista a dej se na tu stranu, která je isto víťazná. To, že bude prebehat nějaký čas kaza, o tom víme, o tom hovorí Biblia, ale my máme zraky upriamené do neba, lebo pán Ježíš hovorí, keď se toto bude dělat, pozvidíte svoji hlavy. Čiže my nepozeráme ani na koronavírus. Já jsem se s tím skoro zaoberala a dost mě vadilo, že, že kolko prostoru se tomu venuje. Čiže pozrejme do neba, tam je pán, staděl nám za pomoc a končím vyhlášením, že Ježíš Kristus je víťaz a vyhlášením, že Boh je dobrý, Mighty sa shalom shalom.